Tak, ahoj, máme tady dneska další díl. Slíbil jsem, že budeme pokračovat, takže dneska je to zadní hák. Zadní hák je jeden z nejtvrdších úderů, je to jedna z nejvíc knockoutovaných technik. Je to úder, kterým se dá zničit, dá se říci, každý krytí člověka, ať je to dvojitej kryt, nebo jsou to odráží. Prostě ten hák nepracuje v tom, že vlastně do něj můžeme přepadnout celou váhu. To je jeden z důležitých kroků, který si musíme uvědomit, že to je jeden z mála úderů, kde přenášíme hodně těžiště na přední nohu. Takže postavíme se do základního postavení, půjce předu, prosím tě, ať to vidíme. Tak, vytočíme rameno, zabalíme se, odtáhneme ruku zase 15 cm do strany a rotací těla posuneme ten úder dopředu. Takže stojíme tak. Znova opakuju, je to stejný jako u předního háku, ruka jde ze zhora dolů. Úder by měl jít těma dvěma kloubama a znova opakuju, jde ze zhora dolů. Ještě jednou ze zhora dolů. Pracuje nám přitom celé tělo. Buď můžeme použít hák, jako když se super přibližuje, chceme se dostat za dvojitej kryt, kdy nám to tam přijde, nebo můžeme hák použít jako knockoutovou techniku s tím, že pak není problém nic našlápnutím, což je dneska moderní ruská škola, která se učí ten úder s posunutím nohy. Takže když se podíváte na ty nohy, tak uvidíte, že vlastně jde noha, dopadne a pak teprve dopadne úder. Takže ještě jednou, tohle z tu techniku je to z toho důvodu, že v této technice přeneseme celý těžiště toho těla. To znamená, stupňujeme sílu úderu právě vlastní váhu. Takže stojíme znova, nabiju si seknu. Hák je na kratší vzdálenost, používá se většinou u provazu, nebo se používá i k obraně. To neznamená ale, že nemůžeme dát capán, to znamená dlouhý hák, který je opravdu velmi nebezpečný. Můžeme si začít tou přední rukou a zadní rukou zakončit tenhle ten úder a to samý, teda bychom si měli uvědomit, že můžeme dát i ten spodní hák na ty spodky žebel. Takže ještě jednou posíláme. Spodní údery se většinou dělají v tomhle smyslu, bouchá se těma dvěma kloubama, jde to pod spodní žebra, aby nám to škrtlo ty spodní žebra. Takže stojíme, nabijeme, boucháme. Je v tom rotace celého těla, ta ruka je mírně pokrčená a pracuje nám vlastně na té báze, aby nám to škrtlo o ty dva, o ty dvě poslední žebra. Co se týče vrchního, zase snažíme se ty klouby zabořit za to rameno, dostat se k té bradě, aby nám to cuknulo tím tou čelistí a vlastně mozečkem. Takže ještě jednou opaku, přední, zadní. Důležitá věc je, ideálně, když se háky kombinují, když se používá víc úderů za sebou, protože ten hák je přece jenom specifický na tu kratší vzdálenost, ale ve výsledku je to jeden z nejlepších úderů, co může být. Takže ideálně nabijeme si, dáváme přední, nabijeme si, dáváme zadní. Tělo furt je zabalené, furt se snažíme krejt, takže ještě nabiju, bouchnu, vrátím, bouchnu, vrátím. Někdo učí to, že po prováknutí máte vrátit a vracet tudy. Já si myslím, že naopak lepší je mírně ten loket stáhnout, protože když do vás někdo utočí, tak tím loktem se může trefit o vaši ruku a zároveň jste stále jakoby krytý za tím úderem. Což využívají třeba i thaiboxéři, kteří vlastně z toho háku ještě můžou dát loket. Takže dneska opravdu jeden z nejdůležitějších knockoutových úderů, ještě se jednou zopakujeme, důležitá informace. Vytočíme rameno, jsme zavaleni. Ruku otáhneme pouze o 10 až 15 cm a rotací dostaneme ten pohyb té ruky. Důležitá věc je, když se podíváme z boku, důležitá věc je, váha je na zadní noze, v tom nabití si pomůžeme tím kolenem přední nohy a pak suneme znovu. Takže tak a boucháme. Přenášíme, máme různý druhy těch úderů, můžeme mít ten spodní hák, můžeme mít ten vrchní capák, teďkom přichází to nejdůležitější, můžeme si i nakročovat. Máme proti sobě soupeře, stojíme proti němu a pá, znova
pan těžiště, když se podíváte, se nám posune úplně na přední nohu. Tam je důležitý umět udržet ten balanc a je to tam musí. Takže ještě jednou, nabíjen, pán. Nabíjen, pán. Myslím si, že hák je velmi účinná zbraň, je to dobrá zbraň, je velmi rychlá a velmi tvrdá. Já sám jsem několikrát hákem skončil svůj zápas a musím říct, že je to technika, která mě baví. Další, co se budeme učit, bude zvihán. Je to po technické stránce asi úplně nejtěžší úder. Zase je velmi účinný, kort na krátkou vzdálenost, ale je strašně důležitý, jak k tomu člověk přistupuje, protože většina lidí dělá špatně zvihák jenom tím, že to dělá ramenem. To je asi pro dnešek všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase příště, takže příště budeme přední zvihák. Potom budeme pokračovat ještě v jiných věcech, budeme si zkoušet, jak by měl vypadat stínový box, jak by měla vypadat práce na pití. Prostě všechno postupně, jak to má být. Mějte se, ahoj.